protahovat a předávám slovo panu inženýru. Dobré dámy, vážení pánové, dobrý den. Já děkuji za pozvání, jsem vám na kutu a když jsem tedy byl dotázán na to, co bych tedy konkrétně chtěl přednášet, tak jsem si tedy vybral to, co řeším tady poměrně dlouhou dobu. Já momentálně tady jsem ve funkci ředitele knihovny Akademie věd, ale to taky je funkce, kterou dělám 1,5 roku. Předtím jsem zastával funkci vedoucího oddělení IT a v podstatě byl jsem za vznikem digitalizačního centra a za budováním digitální knihovny Akademie věd a dalších navazujících projektů. A to je věc, v podstatě, v které se dále angažuji a řeším ji, takže tady jsem spíš v podstatě za toho IT člověka, který řešil ty problémy, než tedy za ředitele knihovny. Ta přednáška skládá z několika částí. V podstatě chtěl jsem zmapovat jak tu digitalizaci, tak ty následné další kroky a projekty, které na to navazují. Takže bych odpověděl trošku podrobněji o digitalizačním centru knihovny Akademie věd. Pak bych popsal systém pro zpřístupnění digitalizovaných dokumentů, který se jmenuje Grammarius, a následně tedy i digitální knihovnu Akademie věd, která je v tomto systému provozována, a pak dva další projekty, které na to navazují, a to je systém, který by měl pomáhat při vytváření metadat a projekt Registr digitalizace, který je momentálně v prvním roce z celkových 3-4 let, kdy se na něm bude pracovat. Já si přesvědčím teďka do jiné prezentace, protože tady pro vysvětlení, respektive popis našeho digitalizačního centra, jsem si vypůjčil jednu starší prezentaci, kterou jsem trošku upgradoval, a povím tedy, jak to digitalizační centrum vzniklo, proč a jaké máme momentálně zařízení. Digitalizační centrum knihovny Akademie věd v podstatě vzniklo v roce 2004, a to na základě škod, které byly způsobeny povodní v roce 2002. Následně v roce 2003 Akademie věd dostala poměrně veliké peníze z fondu Solidarity Evropské unie a speciálně na vybavení digitalizačního pracoviště bylo věnováno 5 milionů korun. Takže tím knihovna Akademie věd dostala šanci ve svých prostorách, které jsou tedy od centra vzdáleny 20 km na odloučeném pracovišti, kde je depozitář, zřídit toto pracoviště. A v té době jsme se inspirovali tím, jaké projekty běží v Národní knihovně a v České republiky a také v některých dalších okolních státech, zejména v Německu na Univerzitě v Göttingenu byly velmi zajímavý projekt a velké digitalizační centrum a i na některých dalších místech. Takže v 2003 byl rokem, kdy jsme mapovali, co je k dispozici a jaké tedy zařízení je možné nakoupit a samozřejmě ty další technologie na to zpracování, protože digitalizace v podstatě to samotné digitalizování, to je hodně malá část celého procesu, mnohem složitější jsou ty další návazné věci, jako je zpracování těch obrázků, jejich popis, zpřístupnění, nad tím tedy je mnohem víc té další práce, než jenom to samotné převedení těch obrázků, těch digitalizovaných stran do 0 a 1. V podstatě tím úplně prvním impulzem, proč to digitalizační pracoviště zřídit, bylo, aby se zachránily ty zaplavené dokumenty, ale postupně se zjistilo, že ta kapacita jeho je skutečně velká na to, aby se digitalizovalo mnohem víc věcí, než jenom to, co bylo poškozené. A v podstatě vznikl takový projekt, který si dal za cíl digitalizovat veškerou produkci Akademie věd od jejich počátků. A začalo se tím, že jsme začali vybírat některé ty zácnější materiály, často žádné časopisy a monografie. A v podstatě nyní můžeme říct, že z celého počtu časopisů, které byly vydávány v průběhu více než 100 let trvání Akademie věd, v současnosti máme digitalizováno kolem 2 milionů stran, takže ta produkce za tu dobu 4 let se poměrně velmi dařila a momentálně jsme schopni digitalizovat kolem 50-60 tisíc stran měsíčně. To je tedy maximální kapacita pracoviště, která, neříkám, že pořád je na této úrovni. To vybavení, jak říkám, inspirovali jsme se jak u Národní knihovny, tak v okolních státech, zejména v tom Göttingenu. Pro barevné předlohy a pro ty zácnější tisky byl pořízen skener DigiBook, který je schopný skenovat do formátu A1.
při rozlišení 400 dpi a rychlost skenování na tomto skenu je kolem 150 stran za hodinu, ale těch vzácnějších materiálů spíše je to ta asi stovka. Já se asi odložím, protože je tady trošku teplý, než jsem čekal. Maximální dĺžka knihy tady u toho skenu může být až 50 cm, což u některých vzácnějších tisků může být užitečné a i ta jejich velikost, ta jejich váha může být poměrně velká. Ten skener vypadá takto. V podstatě funguje tak, že rameno projíždí nad tím skenovaným prostorem, tam, kde vidíte tu knížku, tak tam může být i takto samozřejmě malá kniha, a pak to rameno projíždí jenom kratší cestu a v podstatě ta kolebka pod tím je možné ji nastavovat, když je nějaká širší hlazba, tak se to samozřejmě působí tak, aby ty stránky byly vždycky v rovině. Další vlastně volba, další možnost, kterou je možné použít pro tento skener, je přítlačné sklo, které se tam vzadu přidělá a ta kniha se může při tom skenování přitlačovat, což samozřejmě ji více vyrovná, takže to je věc, kterou také často používáme. A ještě další možnost, kterou využíváme, je, že je možné celé to přikrýt takovým velkým plechovým plátem a pak se na tomto skenu skenují třeba mapy až do toho rozměru A1, ale už jsme na tom skenovali mapy i mnohem větší, v podstatě až rozměr A0+, tím, že se naskenovaly jednotlivé rohy a pak se to softwarově spojovalo. Takže na tomto skenu byla naskenována řada například map vědecké knihovny v Olomouci, které jsou vystaveny na internetu, nebo vědecké knihovny v Českých Budějovicích. To je taková vzpomínka na tu dobu původní. Takhle vypadaly některé knížky, byly velmi pokroucené a nepříliš pěkné. Snažili jsme se tedy najít software, který si umí poradit s takovýmto materiálem poškozeným, tak aby tedy to jejich zpřístupnění vypadalo trošku příjemněji. Tady ukážu ještě celou druhou stranu té knihy. Jak vidíte, tady už ta stránka je rovnější a tady v podstatě tato strana už prošla tou úpravou softwaru v Crystore, který jsme na to používali, nebo který jen posud používáme. A ten tedy umožní to, že se nerovnosti vyrovnají a pokud to tedy není samozřejmě starý tisk, kde bychom chtěli, aby ta kniha byla úplně přesně taková, jaká vypadá ve skutečnosti a je to prostě tisk, který chceme jako příjemně zpřístupnit, tak se tato metoda dá použít. U starých tisků, kde chceme, aby ten originál byl v podstatě stejný i na tom obrázku, tak tam bychom takové věny nedělali. To rozlišení je poměrně velké, dá se tam dojít i poměrně slušným detailům a ten skener používáme tedy v současné době i na digitalizaci starých tisků. Vybavení pro rychlé skenování v té době, v roce 2004, tak proto posloužily dva skenery Zocho, které měly i v té době na digitalizačním pracovišti Göttingenu. Jen tak pro představu, ten předchozí skener stál v roce 2000, na konci roku 2003 kolem 2 milionů korun. Tyhle ty dva skenery, které sloužily pro skenování v šedé škále, stály dohromady o něco méně, to znamená asi 1,5 milionu, tedy 2. Takže to jsou tak nějak přibližně cenové relace, za které se v té době dali pořídit skenery tady toho typu. Na těchto dvou skenerech, které tedy skenují až do rozlišení 400 dpi při formátu A2, jsme naskenovali víceméně většinu té 2 milionové produkce. Na tom marinném skeneru, tam tedy zady té menší rychlosti, tak se dělalo spíš více těch speciálních věcí a ty vyšly tak rychle. Takže takhle vypadají naši dva největší pracovníci, tedy to je jeden z nich. A v podstatě tady samozřejmě u toho sedí člověk, který musí obracet stránky, takže tato forma není úplně, co se týče té obsluhy, ideální, protože udržet člověka ve střehu 8 hodin denně, aby u toho skenoval, to samozřejmě není jednoduché. Takže tady bylo trošku tak jako zajímavé na začátku udělat nějakou normu té práce, jako jak ty lidi mají pracovat, protože samozřejmě není možné neustále nad někým stát a hlídat to, jestli pracuje. Tak se nám podařilo nastavit takový systém, že v podstatě ty lidé, jak skenují, tak měli určitý počet strán, tak konkrétně třeba u toho skenu to byl tisíc stran určitého typu materiálu za den, a když to překročilo, tak měl ještě nějaké případky a docela se nám to osvědčilo, že za nepříliš velké případky, tedy se snažili ty tisíc tam překračovat a dělat víc, takže celkem se dá říct, že to fungovalo bez
bez toho, že bychom tedy lidi museli nějakým způsobem extrémně kontrolovat při té práci, co skutečně tu činnost vykonávají nebo ne. A tak to funguje, v podstatě ten systém byl nastaven, tak v současné době. Další skener, který nám přibyl teďka v roce 2008 čerstvě, je skener, který je formátu A0. Ten skener má v podstatě úplně jiný princip, není to skenování z vrchu, z výšky, ale tak je to skenování, kdy vlastně hlava, která je široká, ujíždí nad tím celým dokumentem. Tady v podstatě mám tu link, tak možná, že se podaří, nevím, jestli tady je. Můžu se připojit. Nevím, jak je to moc dobře vidět, asi to moc dobře vidět není. Vzhledem k tomu, že používám Explorer, tak teď nevím, jak se tady dá větší stránka. Já to úplně udělám. Ale v podstatě tady to maličký, co tady vidíte, tak to je skener o formátu A0 a tady ta část, tak ta pojíždí nad celým tím sklem, takže v podstatě pod sklo se vloží dokument, ze spoda, jak tam vidíte takové ty písty, tak na těch je tedy taky takový pád, který přitlačí ten dokument ke sklu a nad tím potom přejede ta celá hlava z jedné strany na druhou. To skenování je hodně kvalitnější, protože vlastně není mezi čočkou a tím dokumentem žádný prostor, a nejsou tam žádné vnější vlivy, takže potom je ta barevnost, když se nadvětšuje ten dokument potom na nějaký zvětšení třeba 800x, tedy oproti té normální velikosti, a vidíte tam opravdu už úplně velmi, velmi malé detaily toho, jak to bylo naskenováno, tak třeba tady ty barvy sedí úplně perfektně a dělá speciálně pro staré tisky tohle perfektní skener, perfektní vybavení, ale stejně tak třeba i pro mapy. Takže teď v poslední době, co jsme dělali v posledním půl roku mapy, tak to bylo především tady na tomto skenu. Je tam vlastně možnost dávat i knihy, je tam také vlastně pod tím sklem kredl, kolebka, na kterou se položí kniha s tím, že tam má nějakou výšku toho hřbetu a v podstatě tím přitlačením na to sklo se srovná. Ta síla toho přitlaku je dána tím, že je to v podstatě dělaný tlakem vzduchu, který je možno ovlivňovat a podle té zásnosti a křehkosti toho materiálu, tedy potom ten tlak může být vyšší nebo nižší. Takže to je náš nový poměrně přírůstek, který v podstatě tím jsme asi jediná knihovna a řekl bych, že v Česku momentálně jediné digitalizační centrum, které pracuje pro knihovny, které má takovéto vybavení, tedy formát A0 v barvě a v rozlišení 600 dpi. Se vrátíme do prezentace. A když tady mám přeskočení na softwarové vybavení, tak ještě k tomu hardwareu bych řekl jednu věc. V letošním roce máme do rozpočtu přislíbenou částku na pořízení robotického skeneru, takže jsme dělali výběr a v podstatě máme vybraný skener Treventus, který chceme pořídit, ten se vyrábí ve Vídni. Momentálně už je instalován přibližně ve 20 knihovnách. Já zrovna včera jsem ještě se byl podívat na Cebitu, kde jsme se na něj byli podívat. Vybavení, které vidíte, pro nás velmi důležitý software je software Bookrestorer, v kterém děláme naprostou většinu grafických úprav. A ať je to, dejme tomu, to rovnání těch stran, rovnání řádků, ořezy kolem textu, převody do různých jiných a rozlišení, nebo spíš bytové hloubky a další věci. Ten software je speciálně udělaný pro knížky a skutečně je to lepší, než používat klasický software pro zpracování obrázků. Software AdvanView je open source, není úplně open source software, ale je volně dostupný v podstatě v plné verzi a ten používáme asi říkám všechny prostory na konverzi do jiných formátů, například JPEGu, a nebo i na zmenšování, když pak uděláme uživatelskou kvalitu, tak proto používáme právě IFANView. ImageMagick, ten jsme používali v podstatě v těch začátcích, ale ten už nepoužíváme. Další velmi důležitý software je software Sirius, který vyrábí česká firma Assist Engineering. Ten tedy slouží k tomu, že se vytvoří v tomto softwaru metadata. Je to software, kterém v podstatě se zpracovávají
digitalizované dokumenty, které jsou pořizovány v programu VISC 7. Nevím, jestli je vám známá věc, co ten program obnáší, ale program VISC 7 je programem Ministerstva kultury, který spravuje Národní knihovna a v podstatě to je dotační program, který poskytuje peníze knihovnám, které chtějí digitalizovat a v podstatě oni dají 30% spoluúčast a 70% je placeno tady z toho programu. A v rámci tohoto programu jsou určité standardy, které se dodržují a jsou určité dodavatelské firmy. Firma Assist Engineering je jedna z nich a právě ten její software slouží dobře k tomu popisu, takže my jsme si ho také do toho digitalizačního centra pořídili a víceméně teď jsme schopni taky pro ten program VISC 7 jako službu ostatním knihovnám ty data vlastně produkovat, tady speciálně k ním vytvářet ten popis. Pak je další software, který je vyvíjen jako open source společně s brněnskou firmou Cubism a na tom vývoji participuje knihovna Akademie věd a Národní knihovna. Ten vývoj je financován z jiných zase projektových peněz, není to vložený z rozpočtu knihoven, ale jsou na to vypsány, nebo respektive byly získány určité finance v rámci některých výzkumných programů. No a pro OCR je používaný, nebo však víceméně velmi využívaný, aby FineReader, který tedy je zabudován jak přímo do systému Sirius, tak ho používáme externě jako samostatnou licenci pro OCR. Tady mám tu druhou ukázku toho, jak pracuje ten software Google Store. Tam před několika slidy jste viděli tu stránku, která tady ještě byla barevně, teď to mám, teď je černobílá, ale víceméně to je spíš o tu ukázku, co se s tím softwarem dá dělat. A v podstatě to, co tady ukážu, se víceméně děje dávkově. Takže když se naskenuje knížka nebo časopis, tak v podstatě nemusí to být úplně takhle ošklivý, ale jako dost často to nebývá úplně rovně. Protože už se rozevřou desky, tak někdy ty desky se rozevřou trošku jinak než úplně rozhodovně a ty stránky pak nejsou úplně přesně naskenovány. Takže tím softwarem je možné označit, kterou se označí, které části se mají rovnat v tom dokumentu. Poslední nastavení, které se jednou udělá, pak platí pro celý ten dokument pro celou tu dávku. Potom, co se narovnají, tak je možné třeba provést ořez vně okrajů textu, vně toho zrcadla. A víceméně dávkově se dá udělat to, že z té stránky, která předtím vypadala tedy příliš pěkně, se udělá stránka, která vypadá takhle, ta se pak může zpřístupňovat. Samozřejmě tady jako dost záleží na tom, jak moc se to mění vnitř toho dokumentu, protože tam se může stát, že když provedete dávkově určité operace, tak pak se to někde jinde projeví negativně. Speciálně může být případ, když se třeba rozhodnete odebírat černé tečky určité velikosti, prostě že když je tečka větší než něco, tak to je pravděpodobně. Nebo respektive větší. Ano, větší než něco, takže to pravděpodobně bude špatně a pak se může stát, že obrázek je ještě menší než něco, tak se mají odebrat a pak, když začínáte odebírat tečky velikosti, třeba tečky nad i, tak se vám stane to, že kromě toho, co tam máte, ten šum takový černý, tak si odeberete právě tečky nad i, takže tam je prostě potřeba věnovat dost pozornost té kontrole toho, i třeba v průběhu toho dokumentu se podívat, jestli tam někde se nestalo něco špatně a eventuálně projet nějakou část jiným způsobem. Tady ještě příklad takové knížky z povodní, která byla písní, víceméně jsem zase přeskočil v jednu. Jo. Co se dalo udělat automatizovaně, bylo tohle to, což víceméně pokud se dělá velké množství, tak proč to nechat takhle, když by se jednalo dokumenty, kde je potřeba to udělat samozřejmě ještě lépe, tak ty drobné tečky, tyhle, které jsou takhle, tak je potřeba čistit ručně, protože pak by to třeba právě začalo odebírat něco v tom textu, co tam má zůstávat. Takže dá se to vyčistit úplně a to už je pak za cenu moc velké lidské práce, takže už to není zase efektivní ekonomicky. Mluvím se o tom systému Sirius, který je tedy velmi důležitý jako výrobní nástroj momentálně a kromě knihovny Akademie věc knihovenom a samozřejmě Národní knihovna, mimo jiné taky na pracovišti Městské knihovny v Praze, která v Evropských fondů financuje poměrně taky velký počet takovou digitalizace, co se týče pragenzí, to znamená těch pražského prostředí a myslím, že ještě v některých dalších knihovnách s nějakou menší produkcí digitalizace. V podstatě to, co je pro nás nejdůležitější, je, že nám vytvoří XML soubory, které popisují ten digitalizovaný dokument a
i jeho strukturu. Víceméně pro periodika a monografie existuje v současné době DTD pro každý ten typ dokumentů a ten systém, to DTD, na základě tohoto DTD vytvoří XML soubor, který je schopen ty jednotlivé obrázky pospojovat do celé knihy nebo i do celého časopisu s tím, že tedy ty návaznosti jsou takové, že je schopen tedy popsat v rámci toho jednoho DTD kompletně vydávání třeba 100 let jednoho časopisu. Což na druhou stranu pak může generovat to, že když se udělá jeden XML soubor o jednom časopise, který byl 100 let vydáván, tak ten soubor textu má několik stovek megabajtů, takže to taky není úplně ideální stav. Takže pak zase k tomu se dostanu později, jsme přešli ještě trochu na jinou filozofii a teď nově se chceme vydat trošku směrem. Nicméně pořád jako výrobní nástroj slouží systém Sirius a nadále se vyrábí tedy tyto dva typy DTD, tedy pro monografii a pro periodika tímto způsobem. Ten systém umožňuje i úpravy obrázků. Národní knihovna a firma Elsist vím, že v tom ty obrázky nějakým způsobem také upravuje, ale nám se osvědčil ten software, o kterém jsem mluvil, kde jsem převedl nějaké ty úpravy Bukrestora, který sice samotný jedna licence stojí kolem 3000 euro, ale ty jeho vlastnosti jsou opravdu dobrý, dokonce jsme kupovali dvě licence, protože prostě při těch produkcích, které tam máme, tak jsme zjistili, že to bylo úzký hrdlo a nestihli jsme prostě všechno prolívat tak rychle. Tak jsme prostě museli dělat, děláme to na dvou licencích. V podstatě výstup z toho systému, ještě to je tady na konci napsáno, je tedy ten XML soubor, který popisuje ten dokument a obrazový soubory, který můžou být ve formátu TIFFu, JPEGu nebo DEJAVI, který používá především ten Národní knihovna. A je tam ještě vlastně jeden soubor, který tady asi jsem ho zapomněl napsat, a to je soubor textový. V podstatě už v tom softwaru Sirius se díky tedy zabudovanému engineu FineReaderu udělá i OCR a je tam ještě TXT soubor, který společně tedy s tím XML souborem a s tím grafickým souborem se potom importuje do digitální knihovny a ten textový soubor tam umožní textové vyhledávání. V podstatě je to model, kdy existuje tedy grafický soubor a k tomu textový soubor, řekl bych, že do budoucna přejdeme na jiný model, a to na model, kdy budeme zpřístupňovat PDF, který bude mít vrstvy a v jedním vrstvě bude text a druhý bude obrázek. Ale zase to se dá dělat jenom u určitých věcí, třeba u časopisů vědeckých, to není problém, ale je třeba větší problém, když by to bylo u nových formátů rudého práva, kde tam v podstatě ty velikosti zase by byly moc velký na to, aby se to zobrazilo, když by to bylo PDF tomu uživateli nějakým rozumným způsobem. A používají se proto zase jiný formáty grafický, aby to nebylo takový. To je náhled do toho systému Sirius, takhle to vidí zpracovatel, který tedy v tom indexu, který je napsáno, to je takový to bílý okýnko, tak tam má ty jednotlivé části toho DTDčka, který může popisovat. A toto je jedna z věcí, která je právě důležitá při té výrobě, a to, že v podstatě tady dává dohromady skutečná čísla strán, která jsou pomocí OCR vyčítána. V podstatě zónovým čtením si ten operátor označí, kde na té stránce je číslo strany, to je zvlášť třeba pro levou a pro pravou, a potom tedy automaticky se projedou ty čísla strán, vyčtou se OCRkem a přiřadí se názvy těch grafických souborů a to se potom dá do toho XML-ka, které tedy potom nám usnadní tu cestu, že víme, že tady soubor číslo něco je strana číslo 1, 2 nebo tak dále. Takže tohle je jedna z těch důležitých věcí, který systém Sirius umí. Systém Grammarius v podstatě slouží pro zpřístupnění těch obrázků pro koncového uživatele. V roce 2003-2004 v té době v podstatě se začal vyvíjet. Vznikl na základě požadavku Národní knihovny, která chtěla systém pro zpřístupnění, do té době měla pouze tedy systém, které měly data uloženy, ale to zpřístupnění tomu z toho systému nebylo nějak ideální, takže musela výběrové řízení a byla vybrána firma, která začala programovat se systém jako open source. A to se myslím ukázalo jako poměrně šťastné řešení, protože momentálně tento systém využívá už
cca 15 až 20 knihoven v České republice, teď na Slovensku, Univerzitná knižnice v Bratislavě, to nainstalovala. A v podstatě je to systém, který je šit na míru těm datům, které vycházejí tedy z těch digitalizačních pracovišť, ať to je to pracoviště Národní knihovny naše nebo LSISTu, a slouží tedy ke zpřístupnění především vlastně víceméně v současné době pouze periodik a monografii je úzce svázán s tím DTDčkem, který popisuje periodika a monografie. Takže do tohoto systému se vloží ty tři soubory, XML, text a obrázek, a potom je se do systému přístupňován. Od roku 2003-2004, přesně si nebavu, kterým roce se to začalo vyvíjet, tak víceméně každým rokem přibývá funkčnost a ten vývoj se pohybuje, a je to tím, že zase máme určité projekty, z kterých budou vývoj financovat. Tady mám dva obrázky, a tím bych se musel věnovat, protože na systém Grammarly by se to podíval trošku ještě podrobněji v další části. Kapacita pracoviště, o tom jsem hovořil. Jinak zpracováváme zakázky i pro jiné knihovny. Řekl bych, že v současné době je více než v minulosti. A tady mám ještě projekty, které v podstatě v souvislosti s tím, že máme to digitalizační pracoviště, tak které řešíme. Digitální knihovna Akademie věd byl podán v roce 2004 a jeho řešení je rok 2005 až 2009. Výstup tohoto projektu momentálně tedy je v systému Grammarius, který je na stránkách knihovny Akademie věd. Tam je momentálně zpřístupněno 850 000 stran. Já jsem říkal, že celkově jsme naskenovali cca kolem 2 milionů stran, ale z toho je, co se týče té digitální knihovny, relevantních asi 1,5 milionu, a to jsou digitalizované časopisy, které byly vydávány v Akademii věd. A z toho ještě velká část tedy nemá ten popis a nemá ty grafické úpravy, což je ta pracnější část než ta digitalizace, jak jsem říkal, tak to je taková ta část, která se dělá poměrně snadno. Ty další věci jsou časově náročnější, vydobí více lidské práce, takže tam nám to přibývá postupně tedy. A zatím to tady je tak, že nejsou ty jednotlivé časopisy rozděleny na jednotlivé články, ukazují se tam tak, jak jsou svázány v jednotlivých ročnících. Další projekt, který je vázán na naše digitalizační pracoviště, je Česká digitální matematická knihovna, která je řešena ve spolupráci s Masarykovou univerzitou, s ústavem výpočetní techniky a s fakultou informatiky, s Matematickým ústavem Akademie věd a s Matfizem Karlovy univerzity. A ten projekt si dá za cíl zdigitalizovat veškerou matematickou literaturu zpětou s českým územím a v podstatě určitou část slovenské literatury. Jedná se tedy především o časopisy a tady vlastně využívají v tomto projektu ty naši spoluřešitelé výstupy našeho digitalizačního centra, co se týče té digitalizace a popisu, a nad tím ještě ale vykonávají řadu dalších činností. Ty články potom do respektive ty časopisy potom rozdělí na jednotlivé články. V rámci toho projektu vzniklo v podstatě několik nástrojů, jeden z těch výrazných a velmi dobrých, který si myslíme, že se umí v dalších jiných digitalizačních projektech, je metadatový editor, který slouží k tomu, že v podstatě ten nějakým způsobem se předzpracují ty data od nás, rozdělí se automatizovaně na jednotlivé články, to znamená na základě velikosti textu a umístění si se automaticky rozpozná, kde by mohly být články, a nabídne se to tomu operátorovi, který by měl ty články tedy nějakým způsobem schválit, že to jsou oni, a případně ještě nějakým dalším způsobem popsat. Takže tím se poměrně vyplý ta činnost z toho rozdělení na jednotlivé články. Tam to má řadu dalších detailů, které jsou zajímavé, ale na to, aby jsme se o nich povídali, to bylo na celou přednášku, takže myslím, že to jen takto stručně. Nicméně ten nástroj zřejmě bude pokračovat a bude se používat opravdu i možná pro výrobu těch dat, které nám připravuje síly, že bychom možná vynechali ten komerční nástroj a začali využívat tento nástroj, který vznikl tady z toho projektu, a na tom se teďka momentálně pracuje. A nicméně nějakým způsobem je to angažovaná Moravská zemská knihovna, také pro mě tedy Masarykovy univerzity. Co bylo tady zajímavého, že využili naši spoluřešitelé data z databáze bibliografické centrály, kde jsou popsány jednotlivé články, k tomu, aby to, co se rozpoznalo automatizovaně, aby našli shodu s tím, co bylo skutečně popsáno v těch jednotlivých časopisech,
A když ta shoda byla, tak samozřejmě ty články byly rozpoznány s mnohem větší jistotou. Takže tady, když jsou nějaké data navíc, tak samozřejmě je to velmi užitečné. Se mnou se takhle bavila paní Andírová z Národní knihovny, která má na starosti článkovou bibliografii, jestli bychom nechtěli využít právě tu jejich článkovou bibliografii na to, aby jsme to udělali i v těch dalších časopisech, které v digitální knihovně akademie máme, protože některé z těch časopisů takhle popisují po článcích, takže myslím, že to by taky byla dobrá cesta. Pak se ještě v podstatě s naším pracovištěm vážou dva další projekty. Jeden z nich je optimalizace nástrojů pro digitalizaci tištěných dokumentů ohrožený degradací kyselého papíru. V podstatě ty dokumenty jsou noviny z 19. století, 18. století, víceméně z 19. především. V té době byly tištěny na kyselém papíru a ten papír se v současné době rozpadá. A v podstatě, co se týče těch tisků, které jsou uchovávány, patří mezi ty úplně nejohroženější, protože tam opravdu za několik desítek let se dá čekat, že některé z nich prostě budou úplně zničeny tak, že nebude možné nějakým způsobem ani používat a číst. Takže to je vlastně to, co se týká těch dokumentů, které jsou digitalizovány v rámci programu Vic 7. A tento projekt má za úkol především to, aby se optimalizovalo OCR. Vytváří se nástroje pro budování slovníků dat, který takové datové báze slovníkové, která se váže k určitým obdobím 19. století. A dělá se to proto, že OCR v současné mají trošku jiné slovníky, které využívají, a když se budou používat ty slovníky z těch starších dob, tak tam je možné dospět větší úspěšnosti. Takže proto se to buduje a buduje se to i speciálně zaměřené na jednotlivé obory. Takže momentálně třeba Akademie věd se stará o to, aby bylo popsány časopisy z oboru práva, Národní knihovna se stará o něco jiného. A víceméně výstupem toho projektu bude nástroj, jak vytvářet ty další tyto datové báze pro další obory, tak aby to bylo využitelné dál. Takže vlastně nebude to nástroj, který by byl kompletně hotový pro použití v celé 19. století, že by šlo dělat lépe, ale v podstatě pak bude potřeba třeba participace některých dalších, kdy budou chtěli přispět k vytváření těch datových bází pro některé další obory. Mě zajímavý projekt, jeho výstup tedy konečný by měl být v roce 2010. Dalším projektem, který tady běží, je projekt evidence digitalizovaných dokumentů, sledování procesu zpracování a vývoj systému pro zpřístupnění. My jsme to trošku přejmenovali teďka a víceméně řekli, že ten název popisuje to, o čem ten projekt je. Momentálně proto máme trošku jiné slovo nebo jiný název, a to je registr digitalizace CZ. A v podstatě v tomto registru, který vytváříme společně s Národní knihovnou, a ten předchozí projekt je také řešen společně s Národní knihovnou, a u toho projektu předchozího je Národní knihovna řešitelem hlavním, on se spoluřešitelem vnímá to obráceně. Tak v podstatě při vývoji tady toho systému využíváme ještě také schopnosti a systém firmy Inket, firma Preská, jinak toho předchozího zase tam spolupracujeme s firmou Asis, která vyvíjí systém, do kterého všechny instituce, které mají to společnost s digitalizací, budou evidovat svoje aktivity, a to už od počátku, v podstatě, když si vyberou knihy nebo časopisy, které by chtěli digitalizovat, tak by tam mělo by se tam objevit, to znamená, všichni ostatní by měli vědět, dobře, když je to tady, tak se maximálně, už se můžeme zeptat třeba, kdy to plánují, anebo už bude vidět, v jaké fázi zpracování to je. My v podstatě pro naše pracoviště chceme, aby tam byly v podstatě evidovány všechny části toho zpracování, tak jak to máme teď v určitých tabulkách, a ty naši operátoři musí, když udělají grafické úpravy, tak to znamená, že udělají grafické úpravy, když udělají nějakou konverzi, tak že udělali konverzi, tak aby bylo přesně jasné, jaká data jsou v jaké fázi zpracování, to by mělo všechno sledovat ten systém. Takže vlastně interně bude možné vidět tomu těch kroků mnohem víc, externě bude možné vystavit, že třeba systém, že třeba kniha byla zdigitalizována, čeká na grafické zpracování, nebo že už třeba se popisují metadata, ještě není OCR a tak dále. Prostě ta informace by tam měla být poměrně komplexní a poměrně i dost dostupná vně. Provázání tady toho systému by mělo být jak z katalogy knihoven, které tu digitalizaci provádí nebo které si ji objednávají,
tak i se svobodným katalogem České republiky, tak aby v podstatě už tam byl odkaz na to, že existuje digitalizovaný dokument a eventuálně prolinkování, pokud existuje ta digitální forma, tak na tu digitální formu. Takže to je něco, co zatím je ve fázi vývoje, v roce 2008 vyvinuto řešení, už ale teď vlastně funguje ne veřejně dostupný, ale funguje, funguje místo, kde tedy jsou, byly převedeny vlastně ty aktivity do současné doby knihovny akademie a národní knihovny, když dá se říct, že ještě ne úplně kompletně všechny, a už jsme domluveni s Moravskou zemskou knihovnou, domluváme se s městskou knihovnou v Praze, v podstatě na těch pracovištích, kde ten materiál je ve větší míře dostupný a kde se více digitalizovalo, aby tam dali ty data o své vlastně digitalizaci do této doby. A samozřejmě teď už budeme zjistit u toho, že budeme evidovat tu současnou digitalizaci stávající. No a samozřejmě cílem je zahrnout do toho, zapojit do toho vlastně všechny instituce, které digitalizovat chtějí. Dalším cílem je dát, začít evidovat jiné typy dokumentů, než jsou knihy a časopisy. To znamená digitalizovaná videa, digitalizovaný zvuk, digitalizované fotografie, v podstatě různé typy dokumentů, tak aby v podstatě ten registr obsahoval víceméně veškeré záznamy o digitalizaci, která probíhala v Česku. Dalším možným vývojem je napojení se na evropskou databázi, která je nějakým způsobem spravována v Göttingenu, která vznikla, která se jmenuje vlastně EROM a vznikla původně na databázi na evidenci mikrofilmových, evidenci mikrofilmů, ta zkrátka znamená European Register of Microfilm Masters, a začali evidovat také digitalizované dokumenty, takže nějakým způsobem bychom chtěli se s nimi propojit, aby začali sklízet vlastně ty data, které my evidujeme. A bavili jsme se s lidmi z Univerzitné knižnice v Bratislavě a studenti by měli opravdu řešení zájem, takže možná, že musíme vyvolat projekt v rámci tady zemí okolních, Rakousko, Maďarsko, Slovensko, my, Polsko a spolici s Göttingenem, že bychom museli dát dohromady nějaký projekt, který by šel dát na podporu do evropských fondů. Tak, to už je jenom tak, to, co tam děláme, shrnuto, a v podstatě je tady uvedeno mimo jiné to, že tady provozujeme služby v rámci programu VISC 6 a VISC 7. VISC 7 jsem popsal, VISC 6 je program na digitalizaci starých tisků a rukopisů, a v podstatě na tom vybavení, které máme, tak jsme schopni také tyto materiály zpracovávat a připravovat. Takže to bylo digitalizaci. Systém Kramery, už jsme si něco pověděli, takže možná některé věci můžeme přeskočit rychleji. Je to vývoj od roku 2003, tak jsem se nebyl jistý předtím, jestli to bylo 2003 nebo 2004. Ten vývoj tedy byl nastartován Národní knihovnou a knihovna akademie se připojila v podstatě od samého začátku a dali jsme v podstatě první projekt, který jsme napsali, tak jsme počítali s tím, že jsme chtěli nějakou finanční částku tak s těmi analýzami k vývoji přispívat. Moravská zemská knihovna se po čase po třech letech připojila také a přispívá tedy momentálně ne finančně, ale minimálně s těmi myšlenkami. Ten systém je financován zejména z projektů ministerstva kultury a ministerstva školství, ale také z projektů, které vypisuje Akademie věd České republiky. Je to tedy kompletně open source a je založený tedy na technologiích, které jsou volně dostupné. Aktuální stav je stav z 29.7.2008. Na stránkách
kramerius.kvedizn.cz, což jsou stránky firmy Kvedizn, je tedy uživatelský portál, kde je možné si stáhnout poslední verze a dozvědět se něco dalšího, co se týče komunity kolem tohoto systému, jeho podpory dalšího vývoje a některé další informace. Knihovna akademie má také místo, kde zpřístupňuje informace, které se váží k tomuto systému. Navíc tam ještě spravujeme konferenci uživatelů systému, takže tam zase také je možné se přihlásit a je možné tedy sledovat diskuze, případně nový příspěvek. Momentálně zase nemůžu, že to je nějaká česká diskuze, že se tam toho teďka tolik dělo. Vždycky záleží na tom, jestli nějakým způsobem se více nebo méně věnujeme vývoji a to samozřejmě záleží podle momentálního stavu peněz a času. Aktuální stav toho systému, tady možná některé věci přeskočím, co jsme o nich mluvili, ale co je zajímavé, ten systém v Fulltextu vyhledává pomocí velmi dostupného search engineu Lucene, ta konvera v podstatě je záležitost už jenom Národní knihovny, to je komerční systém, který už se dá říct, že teďka ani není veřejně dostupný, protože ho koupila jiná firma, momentálně konvera kompletně přešla v podstatě ten engine teďka na platformu Fast. Ale to bych řekl trošku mimo. Využívá se prostě open source systém, open source search engine Lucene, který mají k dispozici všichni v rámci Grammaria a já myslím, že funguje velmi dobře. Co je umožněno, jsou umožněny replikace dat mezi jednotlivými instalacemi, což je využíváno především tak, že v rámci programu VISC 7, v kterém bylo uděláno nejvíce těch časopisů a tam se jedná cirka o 3 miliony plus minus stran, ten momentální stav taky jsem koukal, kolik mají digitalizované časopisů dohromady Národní knihovně. V podstatě je to tak, že to nejsou časopisy zdigitalizované Národní knihovnou a jenom časopisy Národní knihovny, ale v programu VISC 7 se digitalizují časopisy i těch dalších knihoven, které o to žádají a dostanou na to příspěvek, ale podmínkou je, že ty data musí poskytnout také Národní knihovně. Takže dá se říct, že tady v tom máme jednu perfektní instalaci, kde je kompletně všechno, co bylo ve VISC 7 uděláno. Myslím se bavil s panem doktorem Polišenským, který je garantem tohoto programu a taky vlastně šéfem depozitáře Hostivaři Národní knihovny, tak mi říkal, že na to celkem okolní státy závidí evropský, protože všude jinde ty aktivity byly trošku roztříštěný, takže každý si to dělal nějak po svým a teď nejsou schopný to nějakým způsobem dát jednoduše dohromady, tady tím, že to šlo přes ten národní program a šlo to vlastně, kde už vždycky ty data museli pro archivaci do Národní knihovny, tak máme kompletní vlastně poměrně velkou digitální knihovnu bez nějakého většího tedy úsilí, že bychom museli dávat dohromady data, které by měly různých systémů. Pro propojení do jiných digitálních knihoven, třeba do Evropské digitální knihovny, se používá OIPMH, které se tam vystavují jak Dublin Core, tak i vlastně plná struktura toho DTD. Teď vlastně pro možnost zapojení do Europeány, což je tedy poslední velký projekt, který souvisí tedy s datami financovanými Evropskou unií, tak tam je potřeba udělat ještě nějakou další změnu, protože Europeána chce sklízet jenom ty data, která jsou úplně volně dostupná. To znamená stránky, které se nezobrazí, tak to jí nezajímá a proto ještě udělám jeden profil a tak se budou zpřístupňovat jenom ty data, které jsou public domain a která nejsou viditelná jenom v rámci knihovny. Ten systém Grammarius samozřejmě, když data nemůže poskytnout mimo knihovnu, tak je neposkytné, nabídne maximálně možnost mezi knihovní přístupy nebo dokument delivery elektronickou formou, ale nemožný zobrazení plného textu. Možná ještě můžu tady zmínit standardy pro metadata. V podstatě jedno z posledních, co bylo implementováno, byl formát MEC, který je tedy všeobecně podporován a propagován. Premis a MIX jsou standardy, které se objevují v podstatě v těch jednotlivých kontejnerech formátu MEC. A předpokládám, že studenti tady oboru asi víte, co běží. Některé věci, které se nastaly v průběhu roku 2008, což beru vzhledem k tomu začátek roku 2009 jako
jako poměrně novinky. V roce 2009 žádný vývoj ještě neprobíhal, tak bylo například automatizované zdípení a nastavování přístupnosti bytů, tak aby tím, jak ubíhal nějaký čas, ty dokumenty se zviditelňovaly, protože se hýbe ta doba vlastně, kdy můžou být viditelné. Momentálně automaticky zpřístupněné dokumenty jsou kolem roku 1895, tuším, co se týče časopisů, u knih tam se to váže vyloženě na 70 let postavky autora, takže tam se to dohledává jiným způsobem, ale to se týká především časopisů. Vyhledávání podle datumů je poměrně zajímavá funkce, protože tam, když jdete, klikáte si na jednotlivé roky, měsíce a tak dále, tak se vám pak zobrazí už jenom ty dny, v kterých skutečně nějaký obsah je, když už jste tady v jednotlivých časopisech přímo, takže to je také funkce, která se může použít. Třeba budete hledat všechny články, které byly napsány 28. února 45, tak se vám pak objeví všechny články z tohoto datumu. Export monografií do statické podoby byl doplněn vlastně pro periodika, už to existuje. V podstatě je možné udělat CDčko nebo DVDčko, které prostě pracuje úplně stejně jako ten systém Pramerius a dá se používat offline, dá se to podnízit a vinám. Pak tam byly některé další věci, takové spíš technické, které se projevily v rozlepšení funkce, v zrychlení textového vyhledávání třeba. A bylo také zlepšeno uživatelské rozhraní, si ukážeme v podstatě, jak ta poslední verze vypadá. A na konci je napsáno proof of concept využití systému Fedora, to považuji za v podstatě nejdůležitější věc, která proběhla v minulém roce. Víceméně, jak jsem říkal, že máme ten systém vázaný tvrdě na ty dvě DTD, které popisují periodika a monografie, tak jsme se rozhodli, že děláme trošku jinou koncepci a i ten vývoj, že chceme navázat na to, co už je ve světě vyvíjeno. V tom roce 2003 ještě nebyla možnost tak lehce po něčem šáhnout. V podstatě už v té době byly vyvíjeny systémy Fedora a vSpace, což jsou open source systémy vyvíjené ve Spojených státech právě pro tyto účely, ale v té době ještě nebyly v podstatě použitelné tak, aby jsme mohli začít ty data přes ty systémy vystavovat a provozovat. Teď už ta situace je jiná a ten vývojový tým se rozhodl, že využijeme systém Fedora jako jádro té digitální knihovny a nad tím vystavíme funkčnost, která je v podstatě obdobná té, kterou má momentální Kramerius, ale s tím, že to DTD už tam není, už tam ten časopis není celý v jednom souboru, ale je rozsekaný na jednotlivé části, to znamená, propojí se tam jednotlivé články, jednotlivé kapitoly do větších celků a není to tam v tak velkých kusech. V podstatě ten systém nám umožní popisovat jiné typy dokumentů mnohem snadněji, takže chtěli bychom tam do toho dostat samozřejmě další typy dokumentů, jako mapy, videa a další typy. Takže to byl v podstatě impuls, proč jsme chtěli přejít na jiný koncept. A proof of concept byl, v podstatě spočíval v tom, že byla provedena konverze dat, která byla poměrně náročným procesem, do formátu FoxML, což je interní formát Fedory, a víceméně pak nějaká další vizualizace sloužila k tomu, k té Fedoře, aby jsme zkontrolovali, že skutečně všechny ty data se správně přenesly a je tedy možné tedy považovat tu konverzi za kvalitní. Takže to je něco, co proběhlo ke konci minulého roku, v prvních 3-4 měsících. A na čem bychom chtěli začít stavět tedy v roce letošním a přejít tedy nad Fedoru. Tady mám asi pocit pár slajdů toho, jak ten systém Kramerius vypadá. Pokud jste se podívali v Národní knihovně nebo v některých dalších knihovně Akademie věd, tak jste měli šanci ho vidět. Já tady mám, když vidím ten počet, periodika monografií, to, co vy asi moc nevidíte, to je v těch závorkách, ale u periodik je tam 3,5 milionu a u monografií je tam 1 milion stran. Tak v podstatě to jsou data Národní knihovny, ale řekl bych, že lepší než Akademie v tom, že tam má větší počet volně dostupných dokumentů. To znamená, jak když si to děláte z Brna, tak u nás neuvidíte nic než to, že si to můžete prolínout
jeho nějaké jiné věc, na čemž my pracujeme a uzavíráme momentálně smlouvu z ústavy, aby ty starší ročníky jako trošku vydavatelé nám umožnili zpřístupnit a celkem se nám to začíná dařit. Takže doufám, že v dohledné době tedy poměrně velkou část začneme zpřístupňovat, i když to tedy nejsou tak staré věci, ale vydavatelé nám to umožní. Ta změna, která tam byla napsaná v tom vyhledávání pro uživatele, spočívala především v tom, že ještě tady ukážu to první, to okno, které tam je pro to hledání, se přesunulo tak, aby byl okamžitě uživatele, předtím bylo poměrně schované a i to hledání samotné bylo vylepšeno v tom, že se udělaly záložky pro různé typy dokumentů, pro periodik a monografie i pro jednotlivé stránky. Zvýraznilo se hnedka v těch výsledcích to slovo, které bylo vyhledáváno, to oko přeškrtnuté nebo oko nepřeškrtnuté, znamená to, jestli ten dokument je nebo není vidět, jestli tedy je to public domain, nebo jestli jsem třeba v knihovně, která mi to může ukázat na své půdě, to tam vidím vlastně hned u toho výsledku, který byl vyhledán. Což tedy předtím nebylo. Takhle to vidět trošku líp, takže to je to, o čem jsem hovořil. Vyhledávalo se vynobraní, tak jsme se dostali do vynobraní. Myslím, že to je zpět obrázek. Další možností, kterou je možné využít, je generování PDF souborů. V podstatě ty stránky jsou v Premierovi uložené jednotlivě, není to spojené do kapitol nebo do článku, takže když byste si chtěli přečíst nějaký článek z časopisu, tak byste museli teda po jednotlivých stránkách si to stáhovat k sobě, abyste se mohli třeba doma přečíst. Proto tam byla udělaná možnost vytvořit si PDF-ko, složit si ho z několika strán, takže potřeba učit si, jaký dosah stran chceme generovat a potom si vygenerovat soubor PDF. Není možné takhle udělat celou knihu nebo celý časopis, je to omezený určitým počtem stran, to záleží zase na knihovně každé, jak ten si to určitě učíte, mluvím na starokrané. Co to napíše, když nemáte šanci zobrazit ten dokument v plném textu, to znamená, že autorským zákonem je omezen ten přístup a že je možné využít systém pro dodávku dokumentů, což zase každá knihovna může mít různý systém. Nicméně je možné fulltextově všechno prohledávat, ale ne všechno zobrazit. To znamená, když fulltextovým vyhledávání zjistíte, že existuje nějaký článek, který asi zřejmě obsahuje ty informace, které chcete, tak minimálně vám to poslouží k tomu, že přesně víte, na jakém místě ten článek se nachází a pak si ho můžete tedy takovou službu objednat. Takže ve finále se k němu dostanete, ale trvá to chvíličku díl. To je zobrazení podrobného vyhledávání. Tady mám ukázku zobrazení vyhledávání podle datumu, kde v podstatě v těch jednotlivých záložkách se mi otvírají datumy a jak jsem říkal, zobrazí se jenom ty čísla nebo ty datumy, kde mám něco k dispozici. Takže to je zajímavé zejména v těch starších ročnících, kde tedy není toho tolik jako větších případů, kde tedy nemusím tak prohledávat jednotlivé dny. Tady očividně vidíme, že se jedná o nějaký týdenník. Že tam je poslední dnech datum. Jedná se konkrétně tady o ten týdenník Císařské královské vlastenecké roviny. A to je ukázka toho, jak se došlo k tomu, že jsme si vyhledali tady přesně noviny z toho data, které z nějakého důvodu můžeme chtít. Tady ta ukázka, nemá cenu se to asi příliš dodat, ale v podstatě je to možnost vygenerovat si MEC dokument. Ten vypadá takto, není ani tak moc pro uživatel, jako spíš pak pro komunikaci s jinými systémy, nebo když data chceme s nimi nějakým způsobem pracovat v archivačním systému, tak ten MEC si popisuje opravdu způsobem poměrně komplexním a systém Grammarly umožňuje ten MEC dokument a MEC popis vygenerovat. To znamená, nevzniká to v tom prorušení systému Sirius, ale až tady z Grammarly je možné tedy dojít k tomu, že máme popis MECi.
Co se týče propojení do portálu Národní knihovna, je přes systém Grammarius propojená do European Library. To je také díky tomu, že to je víceméně Evropská knihovna, především Národní knihoven, takže tam se sami ty správci, kteří jsou v Holandsku, zajímají o to, aby ty knihovny se tam národní napojovaly. Nebyl problém díky IPNH Grammaria propojit. Na úrovni teda metadat, jinak v podstatě, kdyby někdo přes European Library chtěl prohlížet stránky přímo obsah, tedy ty jednotlivé naskrované obrázky, tak stejně musí vstoupit do Grammaria, kam on to nasměruje. Podobně je to v jedné informační bráně. Jinak propojení do katalogu Národní knihovny a svobodného katalogu jde přes link z Grammaria na základě systému časopisů. A podpora persistentních identifikátorů, která tam byla někde vidět. Tady vidíme, že máme UDI, takže ten odkaz tam nad tím tačítkem Let's Document slouží vlastně k tomu, aby jsme si mohli pomocí tady toho odkazu vytvářet linky tedy do jiných systémů a tento odkaz by měl být tedy persistentní a neměný a měl by vždycky směřovat tedy do toho místa, na kterém zrovna je. To znamená, může to být třeba i na tuto úroveň metadatech, nebo to může být na ten finální obrázek. Jak jsem mluvil o tom plánu vývoje, ta velká změna, přechod na repozitář Fedora. Já si myslím, že to, co jsem tady říkal, to už pokrývá to, co je na tom slajdu, takže se nebudu opakovat. Uživatelé systému Grammarius v současné době přibližně, řekl bych, že to je naprostá většina všech velkých knihoven v České republice, ať už jsou knihovny krajské, nebo knihovna národní, státní, technická, moravská, zemská, některé muzejní knihovny. Momentálně systém Grammarius je kolem 5,5 milionů stran, ten údaj, ale já jsem ho zase nekontroloval čerstvý, takže možná, že 2-3 měsíce starý a může se trošku lišit. Takže řekl bych, že to je poměrně slušný úspěch, že máme zpřístupněno takový počet dokumentů. A co se týče podpory, knihovna akademie sama může pomoci, pokud by to potřeboval, co se týče instalace nebo nějaké další rady, pomoci s tímto systémem, stejně tak samozřejmě firma Kibizm, která ten systém vyvíjela. Tak a teďka ze systému Grammarius ještě na chvíli přeskočím, co se podívám do jednoho času. Ještě chvíli máme. K digitální knihovně Akademie věd. V podstatě to je ta část přednášky, která se měla věnovat vědecké digitální knihovně, kterou tedy digitální knihovna Akademie chce být a je. A momentálně v podstatě zpřístupňujeme 850 000 stran ve sdělení na články. Umožňuje kontextové vyhledávání, tu funkčnost, kterou jste viděli v systému Grammarius. A to není potřeba nějakým způsobem příliš asi rozvádět, tomu jsme mluvili. Jen pro představu, kniha Akademie věd České republiky reprezentuje více než 50 vědeckých ústavů, 7,5 tisíce zaměstnanců, z toho 4 tisíce jsou zaměstnanci výzkumu a vývoje, tedy vědci. Publikuje přibližně tito zaměstnanci, tedy především vědci samozřejmě, publikují více než 11 tisíc článků ročně, respektive článků vědeckých zpráv a dalších dokumentů, které je tedy třeba evidovat. Ústavy vydávají více než 90 titulů časopisů a ročně to se reprezentuje kolem 3 tisíc článků. Takže v podstatě tady je nějaká produkce, kterou knihovna Akademie věd chce mít, chce zpřístupnit v elektronické formě a to včetně tedy toho, co bylo publikováno v minulosti a to až do roku cirka 1895, kdy vznikla první předchůdkyně za Františka Josefa, která první stupní akademie, od té doby se tedy datují ty první časopisy a dokumenty, které digitalizujeme. Takže tady ty ukázky ze systému Grammarius si myslím, že nemusím znovu ukazovat, když jsou
trošku jiné, ale se týkají toho samého. A přeskočím o kousíček dál a to má digitální knihovnu pořád, ale na trošku jiný přístup. V podstatě ty časopisy, které zpřístupňuje systém Grammarius, jsou přibližně do roku 1993 až 1905. V té době my jsme, nebo časopisy z této doby byly poslední, které jsme skenovali a od té doby se snažíme získávat, respektive ne od té doby, ale v podstatě snažíme se získávat časopisy z té doby již v elektronické formě od ústavů, které je vydávaly. A teď tedy momentálně probíhá jednání s našimi ústavy, postupně tedy s některými máme už uzavřeny smlouvy a ty ústavy nám dodávají teďka články v PDF-kách tak, jak to mají. Někdo to má od roku 1997, někdo od roku 2003, záleží prostě na ústavu a snažíme se zpřístupňovat ty jednotlivé články. Ty články nezpřístupňujeme v systému Grammarius, protože ten proto není úplně vhodný, ale využíváme open source systém ePrints, který je vyvíjen v Anglii. A ten tedy slouží k tomu, že ty články tam jsou uloženy opravdu jednotlivě a pak je samozřejmě ten systém umí spojovat i do těch jednotlivých titulů časopisů. A v podstatě finální stav by měl být takový, že v jednom systému sloučíme obě ty dvě knihovny a bude to dávat celou řadu a od těch historických čísel až po ta nová čísla s tím, že i ty historické čísla, ta historická čísla budou rozděleny na jednotlivé články. Takže to bychom chtěli, k tomu bychom chtěli dospět v tom novějším systému, který bude založen na Fedoře. Jinak to je takový náhled do beta verze, která není úplně přístupná ještě, zase nejsou na to veřejné linky třeba z našich stránek, takže kdo neví, tak se do toho nedostane. Tady je momentálně zpřístupněno přes 3000 článků a postupně, jak tady ty články přidáváme, tak v nějaké chvíli to zpřístupníme veřejně. Ty články zase někdy jsou zpřístupněné kompletně až do současnosti. Některé ústavy chtějí třeba 2-3 letý odklad toho zpřístupnění a některé třeba nechtějí, aby to bylo zpřístupněno vůbec. Teďka naposledy jsme měli jednání s orientálním ústavem, který vydává časopis mimo jiné Nový Orient a ten řekl, že mají velký problém s tím, že jim čtenáři vykrádají staré články a opak ani nebudou to, že to byl článek od nich a to, že se jim nelíbí, tak nechtěl by bylo zpřístupněný. Takže i takovýhle důvody můžou vést k tomu, že prostě čtenář, který by to chtěl studovat, tak nemůže, ale prostě knihovna akademie vystupuje vůči ústavům v podstatě jako samostatný subjekt, každý ústav je vlastně veřejná výzkumná instituce, stejně tak knihovna a máme mezi sebou naprosto jako rovnoprávný vztah v tom, že když jednáme o nějakých takových věcech, tak se vzájemně musíme tedy respektovat v tom, co kdo chce. Ale snažíme se i přesvědčovat, že samozřejmě čím více je vědecký článek viditelný, tím má větší šanci, že ho někdo najde, že ho bude citovat a to je zase pro vědce větší přínos. Takže celkem se nám daří jako v tomto směru ten přístup možná maximální míře. Tady si ukazujeme, když už se najde nějaký článek, tak jak to vypadá. Tady momentálně tento článek je pro pouze autorizované uživatele, to PDF-ko, viditelný abstrakt a když tady jsou viditele z abstraktu dva řádky, a metadata, například taky VOI, které vede plnému textu toho článku, na které si tady můžeme také kliknout. A já tady mám zpřístupnění například ten článek. Ještě to může být tak, že ty ústavy třeba sami si chtějí ty články prodávat. Toto je například přístup přes Collection of Czechoslovak Chemical Communication, které vydává ústav pro organickou chemii a biochemii. A my ty jeho články zpřístupňujeme, ale ne třeba všechny v plné formě a odkazujeme na jejich stránky, kde oni ty články prodávají. Takže může tam být i takové různé provázání mezi stávajícími systémy, které už ty knihovny využívají. V posledním roce jsme měli poměrně velkou komunikaci s Googlem a Google, v podstatě zástupce Google tady byl na konferenci Kaslin, která byla minulém červnu tady v Lanska a domluvili jsme se na tom, že oni by měli zájem tu naši zdigitalizovanou produkci převzít
automatizovaně přešrutovat s jejich nástroji a dodat nám zpátky soubory s popisem těch jednotlivých článků v nějakém CSV souboru, tak aby jsme pak my je ještě zase dodělali a dodali jim tedy kompletní popis jednotlivých článků, už tedy opravený nějakými našimi lidmi. Takže to bylo něco, na čem jsme se shodli, připravili jsme jim teďka momentálně jedno teda dat, který jsme jim vystavili na síti, aby se to stáhli, ale momentálně máme tady problém v tom, že po tedy několika měsících, kdy jsme poměrně živě komunikovali, napsali si smlouvy, jakým způsobem můžou oni ty data využít, tak teď zase nějakou dobu nekomunikují, takže nevím, co se děje, ale v každém případě je to jedna z možností, kterou bychom chtěli využít a uvidíme samozřejmě, nevíme, jak bude ten jejich výstup kvalitní, ale pokud nám to pomůže k tomu, aby jsme ty články rozpoznali, tak to bude jenom dobře. Chtějí využít vlastně náš systém, který nevěduje publikační činnost vědců k tomu, aby porovnali to, co v ní je, ty bibliografické záznamy o těch článcích, které ale nejsou jenom z časopisů, které vydávala akademie, s těmi našimi digitalizovanými daty, aby to zase umožnilo něco, co jsem předtím zmiňoval v tom matematickém projektu, to znamená využít bibliografická stávající data článků k tomu rozpoznání k tomu digitalizovaném textu. Takže to je, co se týče spolupráce s Googlem. A pak tady mám ještě pár takových slajdů, které se týkají souvisejících věcí s celou digitalizací. Jedna z nich je problematika ukládání dat. V podstatě došli jsme k tomu, že teďka máme cca 4 terabajty dat. A vzhledem k tomu, že chceme kupovat robotický skener a chceme se věnovat také velkoformátové barevné digitalizaci, díky tomu, že máme barevný skener A0 a ty objemy dat tam jsou skutečně velké, tak čekáme, že ten nárůst v dalších letech bude v podstatě násobný proti tomu, jaký byl teď. A zvolili jsme řešení, které by tedy umožnilo dlouhodobé uchování dat s tím, že ta záloha musí být tak kvalitní, aby nějaké běžné ještě neštěstí jako nevedlo k tomu, že veškerá ta data budou ztracená, protože nezdá se to, a 4 terabajty dat znamená třeba u nás 4 roky práce a několik desítek milionů korun, bych řek, které jsou na náklady, které souvisí s pořízením těch zařízení, s platy lidí a tak dále, to digitalizační centrum akademie, knihovny Akademie věd, v průměru pracuje tam 7-10 lidí a když si to vezmete 4 roky, tak, nebo 5 let už teďka, tak to jsou všechno velké náklady. Takže v podstatě ztratit ta data, není to jenom v podstatě, samozřejmě jedna věc je ta, že by se mohly ztratit a nebyly by ani ty primární dokumenty, což v našem případě, když digitalizujeme pro digitální knihovnu Akademie, zejména ty poslední 100 let vydávané akademické časopisy, ty dokumenty by se daly dohledat, ale jde i o tu práci, která s tím samozřejmě souvisí a ty náklady není. Takže to uchování musí být velmi dobře promyšleno. Momentálně v podstatě je to tak, že využíváme, chtěli bychom využít řešení firmy Sun Microsystems, které spočívá v dvou oddělených serverech s diskovými poli, které se vzájemně zrcadlí. Jedno z nich by bylo na tom digitalizačním pracovišti, jedno by bylo na národní třídě, což je 20 km daleko. A k tomu ještě páskový robot, na který by se ukládaly jak ty průběžné, jak ta průběžná práce, to znamená denně několikrát by se na ně vytvářela záloha těch pracovních dat, tak i ty archivační pásky, které by vznikaly ve třech kopiích. Jedna z nich by zůstávala v Mlýnštejně, jedna by byla na národní třídě v Praze a jedna by se vozila na naše pracoviště do Brna. Takže v podstatě bylo by to pojištěno jak co se týče pásek, tak co se týče diskových polí. Ty diskové pole by byly zase složeny podle toho, kde by byly na tom pracovišti v Mlýnštejně, kde probíhá ta výroba, tak by byla část polí superrychlých a ty další už by byly pomalejší s tím, že data, která se příliš nehybou, by zůstávaly na páskách a v té Praze by byly v podstatě jenom pomalejší disky, které nejsou tak drahé, protože tam už by v podstatě byla kopie, která by sloužila maximálně v případě výpadku celého toho Einsteina k tomu, aby se rychle dala nastartovat ta práce s tím. Ale tam se dá říct, že není nutné, aby ty rychlé disky byly. Toto řešení, kde ty diskové pole jsou 30 terabajtů, ta pásková knihovna pojímá až 500 pásek, ale s tím, že to je volitelné po určitých částech, tak to řešení
je přibližně v ceně kolem 10 milionů korun, takže takové řešení dá se říct, že to je nákladná záležitost a jenom software pro jeho obsluhu v té ceně dělá cca 20%, takže kolem milionu prostě slíží na ten software, který vlastně dělá to rozkopírovávání a udržování nějakého toho stavu. Takže to je, co se týče úložiště. Další věc, o které bych se zmínil, která souvisí s digitální knihovnou, je společný systém pro redakční činnost. Když jsme začali přemýšlet o tom, jak budou postavy, aby nám dávali data ve stejné formě, tak aby jsme do té digitální knihovny nemuseli dělat různé konverzní nástroje pro různé časopisy, které jsou v akademii vydávány, jsem tam někdy už psal dřív, asi 90, tak nás napadlo, že bychom mohli nabídnout v podstatě, že zorganizujeme nákup a budeme administrovat společný systém pro vytváření těch časopisů v tištěné formě. Takže redakční systém v tom smyslu, že přes něj probíhá recenzní řízení a pak z toho vznikne tady ten časopis, který se dá někam do tiskárny vytisknout, případně možná ještě nějaká grafická úprava mezi tím. A nakonec tedy po víceméně tři čtvrtě roce nějakého vytipovávání z toho vyplynuly dva systémy a jeden z nich je Manuscript Central od Thomson ISI a jeden editorial manager od, teď si nespomenu název firmy, ale myslím, že to tak nevadí. Ve finále to vypadá tak, že ty ústavy se připomněly k Manuscript Central, ale není to ještě úplně 100%, nicméně teď během asi měsíce už se to rozhodne definitivně a víme, že se chce připojit momentálně 8 ústavů, které reprezentuje 10 časopisů. Nemáme od nich ještě tedy závazné potvrzení, ale už se to už od některých už ano, už asi ano. Takže víme, že tenhle projekt rozjedeme. Ty pořizovací náklady v podstatě na to rozjetí jsou cca do 1 milionu korun s tím, že se tam nastaví ty profily těch časopisů. Ten systém běží na serveru u toho distributora nebo toho dodavatele toho systému, toho Manuscript Central, konkrétně to je někde v Americe, a víceméně všichni to dělají přes web, ať už to jsou tedy autoři, nebo ať už to jsou redaktoři, a myslím si, že ta komunikace je mnohem tedy lepší a je na úrovni těch profesionálních časopisů, což zase jako pro řadu těch akademických časopisů je velmi velké povýšení té redakční práce, protože z toho, jak vím, tak to by se dalo spočítat na prstech jedné ruky, kolik si časopisů ústavu využíval nějaký profesionální systém pro vytváření svého časopisu. Ale není se čemu divit, protože je to také poměrně nákladná věc. V tom systému se platí za každý článek, který jde do recenzního řízení, nějaká částka, která je taky poměrně vysoká, takže pak i ta roční zpráva nebo roční provoz toho časopisu vyjde, dejme tomu, od 40-50 tisíc do až třeba 150-200 tisíc podle toho, kolik těch článků tam přijde do recenzního řízení. Takže to nebylo tak úplně jednoduché ty časopisy přesvědčit, že to je lepší, než když si to posílají někde mailem, ale přece jenom dává to tomu časopisu i větší prestiž i z pohledu těch autorů, kteří vidí, že to poskytují do stejného systému, jako když píší do renomovaných zahraničních časopisů. V projektu Revista digitalizace jsem už hovořil poměrně dost, takže si myslím, že už tady nemusím opakovat. A já nevím, možná to vychází trošku dřív, takže děkuji za pozornost a zeptám se, jestli jsou nějaké otázky, kterou jsem tady přednášel. Jestli ne, tak díky a těším se.